Pokud hledáte pro své bydlení anebo podnikání reprezentativní vilu v Ústí nad Labem, nabízím zde třípodlažní objekt v ulici Koněvova. Je zde parkovací stání, pod ním jsou skladovací prostory, na zahradě je bazén, pergola, ale nejprve vám ukážu vnitřek domu. Pojďte se podívat. Jeho dispozice 7+1 je unikátní. Z obývacího pokoje je přístupná terasa s výhledem na zahradu a bazén. Tak co, stihnete ještě letos koupací sezónu? Přijďte se podívat. Radka Paulová, Keller Williams.